Zdravím všechny příznivce různých strojů a mašinek, neboli domácí kutily. A my pokračujeme stavbou dalšího zařízení. Já už vám strašnou dobu slibuju stavbu laseru. Mně se to válí v garáži už snad přes rok. Doteďka jsem na to neměl čas, takže jsme se k tomu nedostali. Ale vzhledem k tomu, že teď už jsme všechno postavili, tak vrhneme se na to a uvidíme, co s tím půjde dělat. Čili, já jsem si tady z Číny objednal takovou sestavu prostě laserů. Tuším, že tam je 2,5W laser. A má to pracovní prostor 400x300mm. Čili 30x40cm, což si myslím, že stačí. A není tam vůbec žádný problém prostě tu konstrukci jakkoliv modifikovat na jakýkoliv úplně jiný rozměr. Tam prostě akorát se tam prostě dají jiný ty profily dle požadované velikosti a to je vlastně všechno. Jo. No pojďme se na to podívat, co teda vevnitř máme. Tak, já to tady takhle rozdělám. Aby jsme viděli teda, co se tady všechno nachází. Čili začneme takovýma těma úplně jasnýma věcma. Jako ty třeba dostanete krásný imbusový nástroje. To je úplně boží prostě. To mám prostě miluji, když dostanu takovýhle krásný kvalitní nástroje z Číny. Čili super, máme. Dostaneme USBčko, to je na připojení té řídící elektroniky. Normální USBčko mini. Pak tady máme, a to je velice důležitá věc, přátelé, pokud si stavíte laser, tak tohleto potřebujete strašně nutně a jsou to brýle. Já mám někde teda svoje a dostanete tady ochranný brýle. Ještě taková věc, ty brýle, tady vidíte, jsou zelený a dělají se jí brýle červený. Jaký brýle mám použít pro ten můj laser? Takže přátelé, každý brýle, bohužel tyhle ty čínský, tam nepoznáte vůbec nic, pokud to máte někde takhle přibalený. Musíte spolíhat na to, že ten Číňan to tam dal dobře. A nebo radši nespolíhat, protože Číňan beme první brýle, který vidí, prostě je tam dá, vůbec ho nezajímá, jestli ty brýle jsou vhodný nebo nevhodný. Čili radši bejt váma, zrak máte jenom jeden, brýle si kupte zvlášť a skoro možná bych se bál to kupovat i v Číně. Koupil bych si to někde v nějakým opravdu ověřeným shopu. A u těch brýlí je vždycky uváděný, pro jakou vlnovou délku toho laseru jsou účinný. Já tady mám UV laser, což je strašná prasečina. Do toho, když se podíváte, tak jste skončili. Čili já teďko nevím z hlavy, jakou má vlnovou dílku. To se dá dohledat. Ono to tam někdy i píše, můžeme se podívat, jestli tam třeba někdo napsaný. Čili já pro UV laser mám brýle, který jsem si koupil už kdysi, když jsem s tím začínal experimentovat ještě na 3D tiskárně. Já mám ten laser a můžeme se podívat, tady náhodou není vypsaná vlnová dílka toho laseru. Je 450 nanometrů, jo. Čili máte tady vypsanou vlnovou dílku toho laseru, většinou by to tam mělo být někde. A podle toho si musíte koupit, si musíte pořídit prostě ty brýle. Jo. A opravdu důsledně je používejte. Protože tyhle lasery už jsou poměrně výkonný a do toho laseru se podíváte jenom jednou. Jo, a podíváte se do něj jenom jednou i skrz ty brýle, jo. Takže ne, ať vás napadne někoho vzít si brýle a říkat si, já jsem paráda, mám to ošefovaný, můžu se koukat do laseru. No nemůžete. Ty brýle jsou jenom kvůli tomu, aby když se ten paprsek někde
odrazem odrazí, tak aby jste nedostali pěknou ťavku do oka. Jo? Ale když se podíváte přímo, tak jako to není vůbec dobrý. To bude záležet na kvalitě těch brýlí a výkonu toho laseru a na dalších okolnostech, ale rozhodně to nedělej. To je taková jedna věc. Čili tenhle laser, tady mám 2,5 W. Vidící elektronikou. Tak, co tady máme dál? Tady máme elektroniku. Řídící. Máme tady dva krokový, nebo dva drivery pro krokový motory. Každý ten driver. Jeden ten driver má vývod na dva motory a jeden má na jeden. Jo? Takže prostě běžně to bývá je, že v ose Y bývají dva motory, jo? V ose X potom bývá jeden. Někdy to mají přes tyč jakoby převedený na druhou stranu té Y osy, takže bývá třeba jeden ten driver, nebo jeden motor, to je všechno možný. Jednak je to řízený tady len Arduino deskou, nějakou tuhle malou, nevím, jestli to je mini nano. Dělali se mini nano a mikro. Myslím, že mikro má jiný procák, tohle je klasický AT Mega 238 PAU. Tahle deska je prostě minimalistická. Nic tady není, jsou tady přidělané jenom ty drivery. Je tady transistor pro spínání, pravděpodobně laseru, to by mělo být tady. A je tady nějaký napájení, vypínač, kterým se to vypíná, zapíná. A máme tady laser out. Jo, na kolik je ten laser, takže 5 nebo 12 V. My máme nastavených 12. To se pak musím podívat, jestli ten laser, ale asi jo, tyhle ty větší to mají tak. Pač on má svůj vlastní elektroniku. Tak, dobře, elektronika máme. Samozřejmě je to Čína, čili naprostej šmejt, aušus. Doufám, že to bude fungovat. Pokud by to nefungovalo, budeme si tam muset dát moji elektroniku. Tak. Pak samozřejmě máme tady nějaký navedení kabeláže, oplejtačky. No, dáme sem. Máme tady motory. Ty, nějaký narvaný chudáci malý. Čili klasika, zase nějaký NEMI. 17 běžný motory, prostě co se dává do 3D tiskáren a do všeho. Motor asi za 200, když koupíte u Číně na 150 až 200, tady asi 300. No, uvidíme. Ani nevím, jestli tady něco píšou, nic moc zajímavého. Žádný proudy tady nepíšou, museli bychom podle štítku možná dohledat. Motory máme 3. Musíme se zpátky vrátit. K tomu se dostaneme. No a pak tady máme samozřejmě nějaký spojovací materiály, řemenice, pojezdový kolečka, řemeny, šroubky, matice a prostě tady ty věci. Super. Použijem. Za další. Máme tady profily. Takže je to teda celý, to je postavený na profilech. Koukám, že tady ty profily jsou. Tohle to jsou 20x40 profily a nějaký profily tady koukám, tyhle ty jsou 20x20. Jo, prostě standard. Pak se podíváme, jestli ty profily jsou aspoň stejný a řezaný rovně. Co mi to vypadá, že by to snad mohlo být. Tady by to snad nemuselo být až tak kritický. Jak říkám, podle dílek profilu si můžete upravit libovolně ten pracovní prostor, jak budete potřebovat, kdo. Tak, teď se dostáváme k těm dalším věcem. Máme tady z plexiskla laserem řezaný prostě ty ostatní díly. A já už jsem, když jsem se na to jednou koukal, když to nějak přišlo, tak jsem koukal, že teda ty díly jsou úplně žalostný. To je prostě tragédie. Úplně nejvyššího kalibru. Je to křivý. Nevím, na čem to řezali.
Prostě šílený. Snad to nějak půjde dát dohromady. Uvidíme. Kdyby nešlo, tak budu si to muset vytisknout na 3D tiskárně, ty díly. No, tady to je úplně vidět, jak je to prostě řezaný křivě. Já to nechápu, jak to může být řezaný takhle pod úhlem křivě. Nevím prostě, na čem to řezali. No, tady šišatá díra. No, uvidíme. Prostě to je šílený, tyhle ty díly. No. Tady vypadá taky obdélníkový díry. Takový válcový divný. Nemoc kulatý. Tak, to je k tomu. Tohle si dáme semka. Tak, a teď se dostáváme k těm takovým zajímavým věcem. Teď jsem dostal adaptér. A máme k tomu redukci, protože to samozřejmě ten adaptér nemá českou zásuvku, že jo, proč? Je k tomu nějaký tenhle šílený adaptér, no asi to tam nějak pasuje. K tomu zdroji si něco řekneme ještě za chvíličku. A máme tady kabeláž na připojení motorů. Doufám, že ta kabeláž je dobrá, že to nebudu se muset předělávat. Tak, co tady máme? No, to je asi tak všechno. Jak na to tak koukám. A teď si něco povíme k tomuhle. S tím já mám velice dobrou zkušenost, přátelé. Tohle je boží věc. Tohle je prostě boží věc. Tak, já vám něco ukážu. Tak, podívejte se na ten štítek. A řeknu vám, váží to 200 gramů, ten adaptér. Píšou tam 12 V 5 A. Čili tohle, to je klasická čína. Tohle to nemá s 5-ampérovým zdrojem nic společného. To nevidělo 5-ampérový zdroj ani prostě z oběžné dráhy téhle planety. Nikdy. Čína neví, co to je asi 5-ampér. Takže tenhle zdroj, věřím tomu, že Podle váhy, já už teďko tyhle ty zdroje, tyhle ty čínský, já už poznávám jejich proudový výkon podle váhy, to se pozná. Takže takhle, když to takhle obtěžkám, tak si říkám, no, 1 až 1,5 ampéry, jo, křeči, ve velký křeči. Proč tohleto tady říkám, já jsem totiž, ono nám to tady na to možná bude stačit, na ten laser. To bude stačit, ale na cokoliv jiného, kdybyste to potřebovali, aby to dávalo třeba 3 ampéry. Ne, zapomeňte na to, to nedá 3 ampéry. Protože, a to já vám ukážu, protože to se vám bude určitě líbit. Já vám tady ukážu další fešnej zdroj. To je úplně to samý, jo. Ty parametry ten zdroj má úplně stejný. S tím, že má teda vyfešněný konektor, že si tam můžete dát vlastní správnou zásuvku. Jsem si tohleto tehdy objednal, potřeboval jsem adaptéry 12 V, 5 A k počítači. Problém je, že ten můj počítač bere průměrně kolem 3,5 A. Jo. Říkám, no 5 A bude stačit. Já když jsem to měřil, tak ve špičce to měřilo, nebo to odebíralo, když jsem k tomu připojil ještě periferie a další věci, tak to odebíralo 4 A. Říkám, 5 V bude stačit. Jsem si objednal 5V. Ne, že by byly v té Číně nějak úplně extra levný, jo. Tohle ten adaptér stojí $13. V Čechách se to dá pořídit o fous dráž, to je pravda. Ale to jo. Tak a teď si ukážeme právě tu boží věc. To tady rozdělám. Já jsem totiž po tom, co jsem zjistil, že to ten počítač neutáhne, tak jsem začal bádat, proč ho to neutáhne. A už když mi to přišlo, tak mi bylo podezřelý, že ten zdroj je nějaký lehkej. Já jsem si říkal, no Číňani, oni to jsou takový kluci šikovní,
prostě používají moderní technologie. To bude nějaký úplně special zdroj. No, měl jsem pravdu. Ten zdroj je fakt, fakt special. Takže jsem ho rozloup. Teď ho taky rozloupnu. Byste se mohli pokochat tou naprosto vytuněnou technologií. Protože Číňani jsou fakt hodně daleko za náma. Tak prosím, toto je 5-ampérový zdroj. Úplně nový, mimochodem. Jo, to není vůbec, to tam nedrží. To vůbec není z něčeho vykuchaný, použitý, protože už je to takový nějaký opálený, tady to má uštípaný drátky, má to tam přiletovaný tady prostě takhle ze spoda tuhle zásuvku. Tady to má vyštípaný drátky taky. Tady to má prostě přiletovaný výstupní kabel. Úplně super. Jo. Škoda, že tady na tom nepíšou. Jo, píšou. Nebo ne? Ne, to píšou ampéry na pojistku. A něco o 1 W. Je, teď se mi to trošku drolí, sorry, jo. Takže takovýhle kvalitní zdroj, a to je vevnitř, jo, když rozloupnete jakýkoliv. Já jsem to zkoušel objednávat od různých prodejců, ku podivu vždycky mi přišlo tohleto, takováhle hezká fešná krabička, a v té hezké fešní krabičce byla takhle nastrčená nějaká fešná elektronika, vysloveně prostě NASA, jo. Tak, to jen tak, abyste viděli, abyste byli v obraze. Co si nemáte v Číňanu kupovat. V Číňanu si nikdy nekupujte napájecí adaptéry. Nikdy. Tak, já si to teď tady takhle pěkně zadělám. Abych to zas mohl někde použít. A jak to mají fešně tady na to přilepenou takovou molitanovou mršku, aby jim to tam, aby to tam nešmrdlalo a nerachtalo to. Oni jsou kluci šikovní, jako oni si poradějí. Tak, kontrolku to má taky, super bomba. Tak já to taky pěkně zadělám. Mám krásný 5-ampérový zdroj. Tak, tohle bude něco obdobného, je to o něco větší, to váží 150 gram. Počítám, že to je tak půl ampéry, jsem to tak nějak zkoušel, tak asi tak nějak při ty půl ampéře už to začínalo vypínat. Tohle je ofus těžší, má to 200 gram, takže počítám, tak ta 1,5 ampéry asi cca. Tak. Tohle si uložíme do mý sbírky kvalitních zdrojů. Počítám s tím. Tak. No, čili to jsme si to tak nějak ukázali, prohlídli. A my se teď můžeme pustit pomaličku do nějaký stavby. Ale jak jste si všimli, my tady nemáme nikde návodu. To je taky standard u Číny. Nedostanete návod. K ničemu. Na nic. V tom lepším případě ten prodejce má někde nějaký návod, který si můžete stáhnout. Podle něj to dělat. V horším případě žádný návod nebude a postav si to, jak myslíš, možná když někde uvidíš nějaký obrázek. Naštěstí se to prodává po milionech, takže ty návody na internetu jsou, dá se to dohledat. Takže já jdu dohledat nějaký návod, aby jsme věděli aspoň, jak to tam přijde. A hned jak se poučím, jak to máme sestavit, tak se na to vrhneme. A máme manuál. Pohledal jsem na internetu. A jak jsem říkal, když se hledá, tak se najde. Sice se našlo něco úplně jiného, ale některé části jsou podobné. Některé jsou úplně jiné. Třeba tohle tam vůbec nemáme, tyhle spojky. Máme tam úplně jiné, ale nevadí.
Nějak se s tím popereme, že? Tak. Dobře. Ještě jsem neřekl důležitá věc. Kdyby si to někdo chtěl pořizovat. Snad ani nevím, jestli vám to mám doporučit, jestli si to máte pořídit nebo ne. To je na vás. Jenom vám řeknu, stálo mě to $245. Včetně poštovního. Prostě takovou prásk, taková ta krabice, která potom přijede. Nevím, jestli to přivezlo asi DPDčko nebo něco takového. Není to klasický nějakou čínskou, to by to možná bylo hodně napsané na tom. Takže přivezlo to DHL-ko, čili nějaký teleprachy se dá pořídit. Samozřejmě ty ceny budou různý rozpětí, záleží tam potom, co tam je za laser a tak dále a tak dále. Dobře, jdeme nějak na to. Kdybychom tady měli nějak smontovat ty profily, ten rám. Nám ukazují tady moc hezky, tady nám ukazují, co tam máme jakože za díly. No to takový díly tam asi nemám, ale tyhle tam mám. No, takže to jdem nějak poladit. Dáme si teda ty profily. Začínám se pomaličku zorientovávat v tom, který profil je který. Vůbec se mi nelíbí, že to je plný špon. Zkusíme to tady nějak takhle rozebrat. Dáme si pořádný nástroje. Čili, přátelé, počítám, že tenhle ten nejdelší profil, to je to pojízdní rameno. Pak tyhle ty krátký podle mě přijdou takhle. A tyhle přijdou takhle. Takže nějak takhle by to podle mě mělo přijít a mělo by to přijít takhle nahoru. Asi. Podle toho, co nám tady kluci nějak se pokoušejí jakoby naznačit. Takže po těch velkých by nám to mělo jezdit. Dobře, podáme si nějaký materiály a nějaký ty díly. To by měly být nožičky. Teď mi to není jasný. Jo, to přijde asi dovnitř. Jo, mi to jasně. Tak to přijde dovnitř. Tak to. Proto tady jsou vyřezané ty díry na ty nožičky. Spíš asi takhle nějak. Takže zkusme z toho nějak sloupnout ty. To bude porod. A máme to rozebrané. Tak, přátelé, co tady máme dál? To bude asi na ten lešek nějak. Při dělání toho laseru. Tak, co máme tady? Čili tady máme řemen s matkama na přichycení. Tady máme kolečka. Nějaké šroubíky. Matky.
řemenice. Nějaký ty šrouby. Nějaký distančky, něco kratší. Zase šrouby. O něco kratší. Tady máme ty spojky uhlový. A zase šrouby. Tak. Musíme se v tom trošku zorientovat, tohle teď nebudeme potřebovat. Asi teď ne. Tím pádem ani tohle ne. Tohle taky asi teď ne. Tohle asi taky ne. Tohle budeme potřebovat. A tohle budou... Nebudou šroubky asi na přidělání těch nožiček. Jo. Kolik jich je? Nějaký lichý číslo, dobře. Dejme tomu. Když tam stejně to nemůžeme přidělávat. Když tam přiděláme ty nožičky, tak tam potom nejde přidělat ten řemen. No, z jedné strany by šel. On by tam možná šel přidělat. Ale tak. Čili, podíváme se do návodu. Jsme tady chytřejší. Čili tohle by mělo být přidělaný zde. Tak, jdeme na to. Nějaký pytlík. Máme tady čtyři tyhle mrchy, který se teda zastrčejí semka. Hehehe, toto máme pěkně křivé. No. Tady to nějak úplně blbě. Ale ono si to nějak sedlo. Hoho, dobrý. Tak to je super. Čili. Tímto máme smontovaný rám. Celkem to drží. Tady kluci to mohli udělat. Že mohli udělat ještě jednu dírku. Jako tady. Aby se to nějak přidrželo. Nejenom takhle. A ty nožky. No, dobře. Teď říká nám návod co, když to máme takhle smontované. Jinak tady tohle by mělo potom přijít sem jako ten pojezd. Protože asi tak nějak vychází. Tak. Teď tam máme tady přidělat ten řemen. Máme tady krásný tři řemeny. Tak se mrkneme, jestli jsou aspoň stejně dlouhý nebo každý jiný. Teoreticky měly být každý jiný jinak dlouhý. Máme dva a jeden delší, takže ten delší... Ještě jednou. Tak, tohle je delší, ten přijde potom asi sem a tyhle dva jsou stejně dlouhý, tak ty přijdou sem. Tak, máme tady jakože nějaký tyhle mrčky. Kolik jich máme? Raz, dva, čtyři. Takže dva.
dva a dva potom na to. Takže to je asi na to. Problém je, že mi tam ta matka nejde dát. Jo, už je tam. Teda jako jde tam dost tuha. Dávám to tam dobře. No. Tak to bych to tady nechal. Tak, tímto bychom to měli tak podchycené. Jeden šroubek mi někde chybí. Kam pak se zatoulal meško? To tady je. Dobře, vezmeme si návod a jdem dál. Už máme. Tak, teď máme udělat tuhletu vehementaci. Čili, máme si vzít tohle. A pak přiděláme ty motory. Teď je jenom otázkou. Tohle bude asi nejlepší obrázek. Naše účely. Čili má to být skutečně takhle a takhle. To si jim dáme kolečka. Tady je. Problém je, se víme, že tady máme mít tyhle kolečka. Ale jaké pak tam mají být ty šrouby? No, 5 mm krát 10. 5 mm krát 10 a 5 mm krát 30. Tak, to budeme potřebovat, co čím to změříme. 5x30 dlouhý šroub. Čili to bude tenhle. Tohle to jsou nějaký delší. To jsou 40. No tak ono tohle to bude asi ono. Těch tady asi akorát, protože... Tahle podložka má být 5x10. Budou asi tyhle ty. Protože jich zase potřebujeme víc. Jo, 5x10, to je ona. Předpokládám, že budeme potřebovat teda nějaký matičky. Takže asi tyto. Mě napadá, budem tam dávat tyhle matičky, nebo to trošku vylepšíme. Já se totiž bojím, že ty matičky se budou povolovat. Takže si tam dáme normálně tyhle ty s tím plastem, aby se nepovolovaly. To dáme bokem. Tak, to je první upgrade vůči originálu. Dáme si tam lepší matičky. Jsme to tam namontovali ze správné strany. Ono se tam namontuje asi blbě, tak to není úplně dobře. Tak, vezmeme si tenhle ten nejhorší díl. A měli bychom to dát sem. Vidíme, to žádný podložky tam dávat nebudeme. Tohle a matka.
Pertánu, teď to nejde. A teď je potřeba to utáhnout. Budeme to utahovat úplně na krev, protože ještě se to dá potom jakoby dolaďovat. Tak jenom tak akorát, aby to trošku drželo. V podstatě tyhle ty spodní kolečka ty můžeme teda už utáhnout na finál. Tak. A s těma vrchníma třema, s těma se dá potom doštelovávat nějaký ten přítlak, aby to nějak sedělo. Kolečka jezdí dobrý. To bychom měli, máme přidělaný kolečka a teď už nám zbývá přidělat akorát motory. Máme krásný dva motory. A motory se přidělávají, nevím, jestli se tam přidělávají přes nějaký ty podložky nebo přímo. Vypadá to, že napřímo. Takže na to budeme používat. Jo, tady není těch podložek, tady jsou akorát 4, tak to bylo vlastně na ten vrchní motor. Čili vypadám si tady nějaký gumbíky. A co tady máme za šroubky? Máme tady několik druhů šroubků. Tak, máme tady nějaký 4 podložky. Necháme si tady nějaký matičky. Zase nepotřebujeme. A nejspíš tyhle ty šroubky. No tak tyhle šroubky ne. Tyhle jsou příliš krátké. Musíme použít tyhle. Problém je, že tyhle budou podle mě moc dlouhé. Tak. A kabel by měl víc dolů. Tak to tady nějak přišroubujeme, uvidíme. No. To je přesně ten problém. Krátký šroubky jsou moc krátký, protože ty neprojdou. To jsou nějaký ty, nevím kolikátky. Nějaký sedmičky. Dost divný rozměr. Tohle jsou 11. Též divný rozměr. Ale čemu se divit, v Číně je možný všechno. Tak, to uděláme. Jak my to uděláme? Takhle to tam nejde, protože ten dlouhý šroubek je moc dlouhý a jde to až do konec. Takže nezbývá nic jiného, než opět dát podložky. Budeme si muset dát na ty šroubky podložky. A teď mi nevím teda, jestli mi ty šroubky nebudou chybět. Protože nevím, jaký šroubky tam mají přijít. Ještě jednou to tady prostudujeme. Vím z toho, že nám tady prostě dali ty šroubky habakuk. Takže použijeme tyhle šroubky. Dáme pérovku a dáme normální podložku. Tím pádem bychom se měli dostat na tu vzdálenost, aby to šlo utáhnout a drželo to. Máme to. Čili jak si můžete všimnout, bez nějakého dodatečného nářadí a nějakého dalšího materiálu se evidentně asi neobejdeme. Co si na nás vymysleli dál, kluci z Číny? Budeme postupovat dále. Jo, teď tady máme to a máme to nastrčit.
Máme to nastrčit na ty osy. Čili z toho důvodu si to otočíme. Tak, ale jak to tam máme dát? To bych to viděl. Tomu se trošku povolit víc. Tak, tak. Třeba tady količkama trošku hnout. Tak, tak, tak. Dales tam. Dobrý. Povolíme taky. V dalším obrázku máme, jak to máme podlíknout. Zase nám zapomněli, že to máme dát řemenice. Sakra. Nevadí. Dáme je tam. A sadíme řemenice. A řemenice dáme, jak je tam dáme. No takhle to je blbost, musíme takhle. Čili. Jeden ten červík, ty motory mají tady plošku. Čili jeden červík jde proti té plošce. A měli bychom to dát, aby to bylo v ose tohle těch koleček. Tak, tady na to imbus. Řemenice máme, můžeme protáhnout řemen. Čili. No. Tady odsaď vytáhnout. Takhle. Tady ho protáhneme. Tady mělo by to být takhle. Stejně tak tady. A měli bychom ten řemen tady nějakým způsobem vypnout. Čili budeme potřebovat tohle. Problém je, že s těma šroubkama to nejde vypínat. Budu zblbě. Vyvstal nám problém. Já budu muset tohle tu plošku tady, tu matku, budu muset tady trošku zbrousit, aby, když to tam nastrčím, aby mi pod tím šlo protahovat ten řemen, protože on to tam je tak natvrdo, narvaný, že prostě, když to tam narvu, tak už tím řemenem prostě pod tím nejde hnout, i když mám ten šroubek povolený. Čili, já si tady vemu ty tři matky a skočím to trošku pobrousit, aby se mi to tam dalo lepší utáhnout. Právě jsem zúročil půl roku ručního zácviku s pilníkem v ruce. Krásně jsem zbrousil matky. Tak. Teď by to tam mělo pasovat. No jo, to je jiná. To je jiná. Aby mi to teďko neviselo na těch kolečkách. Čili. To budou ty krátký šroubky, ty máme kde? Tady. Tak, necháme si to, aby nám to v těch nožičkách nějak sedělo. Nějak to tady takhle jako, aby mi to sedlo. A teď ty nožičky teda dotáhnu.
No tak teď budeme montovat osu X. Čili potřebujeme tyhle dva díly. A konkrétně potřebujeme tenhle díl bez té drážky. Tam, co přijde motor. A potřebujeme ten motor. Tudíž máme motor. Vývody prej dolů, dobře. Aha, pozor, pozor, pozor. Tady musíme, tady je díra. Musíme to dát správně. Čili takhle. A teď já si myslím, že by tady mohly být ty kratší šrouby. Jo. Tady naopak podložky dávat nebudem, protože u těch krátkých šroubů jsou akorátní a zase by to tam s tou podložkou blbě drželo. Nevím, proč používají jedenáctky a sedmičky široký, proč nepoužívají osmičky a dvanáctky. Bylo by to, myslím si, jednodušší. Čili jdem dál. Co dál si na nás vymysleli? To jdem dál, tomu zpátky. Jo, teď si připravíme pět dlouhých šroubů. No a pak tam máme dát pět kousků těch teflonových distanček. No jo, ale jakých? Jo, těch kratších a ty další pak přijdou na druhou stranu. A připravíme si to. To jsme měli udělat ještě jinak, to si myslím. Já jsem tam ten motor měl dát až pak, když já bych ho tam možná pak nedal. Tak. Hehehe, už mi to drží. Tak nějak pohromadě. Mám tam prej dát ten laser. To mi nikdo neřek. Kluci, zlobiví. Jak s tím jako sakra budu šmrdlat? Proč jsou tady tyhle dírky? Tady s tím sice jde hejbat, ale jako nedostanu se tam. Zaprvé tady bude ten profil, takže kdybych s tím laserem chtěl prostě pošmrdlat někam, tak s ním nepošmrdlám. No co se dá dělat? Kluci čínský mi zase začne vytáčet ty jejich návody. No jo, ale mám problém, že jo? Protože jsem si ho tam nepřidělal, tak teď už ho tam nedostanu. No jako dostal bych ho tam, bude to problém. V tuhle chvíli začínám přemýšlet, jak bych to tady vyrobil, abych ten laser neměl přidělaný přímo na tom, ale abych tady měl nějaký držáček ještě a ten laser teprve přidělaný k tomu držáčku. Tady vyvoslíme. No, a je to tam. Ani to nějak nebolelo. V tuhle chvíli, který ty díly byly, kterýma se dalo hejbat. Těma dle vechníma. Takže tenhle spodní mi dotáhne na tvrdo. A tohle necháme ještě povolený, aby kvůli tomu masování, ale táhnu to maličko. To přece jenom takhle nebimblalo. Tak, to máme přidělaný laser.
Teď si vezmeme toto. A z druhé strany. No a úplně stejným způsobem to zase přiděláme. Takže řemen. To jezdí dobře. Tak, to máme sestavený tenhle ten systém. A ještě, než se pustíme do jehož přidělání zde, tak bych ještě tohle dotáhl. No a nyníčko můžem namontovat, ještě nemůžem, tady nemáme vypnutý ten řemen. Kam jsme si dali? Tady. Tak, dáme to sem, dáme to takhle nějak, aby jsme to mohli. Problém je, že tohleto osu musíme vypnout už teď, protože až to namontujeme, tak už nám to vypínat nepůjde. No, tímto to máme. Teď je potřeba tady nějak ten laser tady předělat, protože tady jak se to pimblá, to je napadlajs. A já jsem šikovný. Tak, laser je přidělán. Oukily do oukily. Tak. No a teď tohle přijde přidělat sem. Ty vado, to tam vypasuje nějak. Jakým způsobem? No. Záhadným, ale dost. To bychom měli. Já se teď tady podívám. To mám dobře udělaný, protože to mám úplně na dorazech. Čili tady to utáhnu. Tak zlehka. Tady zlehka. Dobře. No a teď bych s tím odjel někde. CCA prostředek a zkusil bych vypnout ten řemen. Dejme tomu, takhle by to si mohlo být, nic lepšího z toho asi nevymoudíme v tuhle chvíli. A nám zbývá v tuhle chvíli teda jenom přidělat. Já bych mohl upidlat ten kus řemenu, co mi tady čumákuje. Dobrý.
Tak, máme tady řízení laseru. To je hodně hezký. Máme tady držáček na tu elektroniku. Čili na to já si myslím, že jsou tyhle podložky. A elektroniku máme kde? Já to bylo. Použijeme ty dlouhé šroubky. No, mělo by se to přidělat někam sem, asi takhle. Takže, no jo, ale čím to tam přiděláme? Na to tady není gombík. Tolik šroubů mi už zase nezbylo. Byly mi dva tyhle velký. Zbylo mi mrtě tenhle těch malej. Zbyly mi tři. To asi původně nějak mysleli kluci, že na tohle jako to tam přidělám, že to nebude držet. No nic. Přiděláme to na ty čtyřky, no. To je přidělané. Teraz bychom měli přidělat i tohle. Tady nějak. Je, tam taky nepasuje, sakra. A máme to přidělaný. Tak. Připojíme první drátek a tímto máme mechanickou konstrukci hotovou a v příštím videu se vrhneme na elektroniku, zapojování drátku a možná už se to začne i hejbat, první nějaké oživování. Zatím se mějte a u dalšího videa se budu těšit. Čau čau.